Tak my dneska nevidíme, nebo neviděli jsme nějak moc dobře do těch hlav tehdejších funkcionářů, ale já jsem měl pocit, že protože jsme byli už časně taky rekonstruovali, projektovali a velice teda jako se ta věc rozjela, to znamená, tam byly finanční prostředky a šlo o státní reprezentaci, nešlo o městskou. A proto říkám, že vidím do těchto funkcionářů, ale mám pocit, že funkcionáři brněnští se cítili trošku jako upozadění tím, že stát nebo kraj bude mít takové zařízení a s takovou záhradou a s takovými finančními prostředky a oni jako město byli z toho jakoby vyšachováni. A proto jako tuto myšlenku reprezentační vily pro svoje reprezentační účely nebo pro svoje reprezentační hosty velmi dobře přijali. 10 let zhruba předtím, než vznikla kauza Tugendhat, se na památkovém středisku rozjela velká akce konzervátorské dílny. To byl takový evergreen architekta Grabmillera. Tím se chtěl odlišit od těch ostatních památkových středisek, ale od státního památkového ústavu pražského, který jako v podstatě neuznává aktivní zásahy památkové péče, jako že by památkáři sami si něco spravili nebo opravili. To v žádném případě památkáři nikdy nechtěli připustit. Oni chtěli jenom hodnotit, říct, co je dobré, co je špatné a co se má udělat. Ale aby se to udělalo a realizovalo, na to tedy jako zhlíželi památkáři jako s velkou nelíbostí, protože to by jim přidalo hodně určitě práce a také rizik. Jedna z verzí byla, že by se toho ujali krajské konzervátorské dílny. Přímo obnovy a rekonstrukce. Přímo obnovy a rekonstrukce Vily Tugendhat. Takže to už tehdy byl ten záměr, ale neprosadilo se to proto, že vila byla v majetku města. Kraj si to nepřál, aby krajské ty krajský podnik, což je krajské památkové středisko, neboli krajské kapacity, aby pomáhali městu Brnu. Taková ta, bych řekl, rivalita, určité naschvály mezi Brnem, městem a krajským zřízením, ty existovaly pořád a najdeme je i teď, že no, i v současnosti. Kalivoda vlastně díky svým kontaktům a schopnostem šel až tak daleko, že navázal kontakty s čikekskými ateliéry, které byly ochotny, nevím, jestli už tehdy vzhledem ke zdravotnímu stavu míst osobně, ale prostě jeho ateliéry byly ochotny i nějakou formou participovat projekčně na obnově toho domu. Na tom konci 60. let. Nakonec bylo vyjádřeno vlastně osobností zase vnuka Míse van der Rohe, Dirka Lohana. Ano. Který je dodnes ten vlastně byl nositelem autorských práv. To jste osobně potkal? Ano, byli jsme v roce 69 tady byl. To bylo na té, my jsme mluvili o tom s panem architektem, že pan architekt byl osobně účasten té přednášce Grety Tugendhat 17. ledna 69. V domě umění, že jo, tam. Dirk Lohan přítomen. Ano, na fotografiích byl. Je zachycen teda. Ano, tam jsme, potom jsme seděli u Jiřího Grabmillera různě lámavě jsme se domlouvali a překládali si a s tím jsem se setkal. A nevím, jestli o tom někdy snad přemýšlel Franta Kalivoda anebo Grabmilleri. Oni si mysleli, stejně jako jsme si mysleli tehdy my, že se to všechno vejde do té samotné vily. Že ta sama o sobě, ona teda, ovšem, jestli se z toho udělá dokumentační středisko, celé moderní architektury, celosvětově významná záležitost, to se tam nemůže vejít. Vila sama o sobě může žít jako vila sama o sobě, jako exponát, jako dílo, jako umělecká záležitost, ale dál bádat a studovat tam není kde. My jsme to viděli, teda respektive tak, ta myšlenka nevzešla z nás, vzešla asi z krajského střediska památkové péče. Viděli jsme to tak, že může dojít jednou k tomu propojení dolní vily a horní vily, jako, že zmizí plot, že to bude propojeno
ale o těch funkcích té samotné dolní vily moc nevím, ale o tom, že tato myšlenka existovala, že to vlastně je spojitost, že to vlastně kdysi jedna parcela, a že by to mělo být, nebo mohlo být a bylo by užitečné, kdyby to bylo propojené, to, o tom se vědělo.